Ahoj, tak je to tady. Vyhlášení soutěže o dva drony na kanálu Czech Ali TV. Ještě než začnu losovat, chtěl bych poděkovat všem, kdo se zúčastnil za pozitivní komentáře a za podporu tohoto kanálu. Doufám, že se vám videa budou i nadále líbit a budete je lajkovat a sdílet. Hlavně ti, kdo nevyhrajou, nezoufejte, budou tady další soutěže. Tak a jdeme na to. Tak, teď si jdeme načíst všechny komentáře. A teďka vyberu jednoho, kdo vyhraje velkýho drona s kamerou. Tak, klikneme na výherce. A Nikolas 3, asi nevyhraju. No tak třeba vyhraješ. Jdeme se ještě zkontrolovat, jestli máš můj odběr. Kanály. A jsem tam. Takže Nikolasi, já ti blahopřeju, přeju. Vyhráváš drona s kamerou. Tak a jdeme na dalšího malého drona. Takže další, který vyhrává ten menší dron. Tak jdeme se na to kouknout, kdo pak to vyhraje. Ahmed Ček, skvělá videa. Tak se na to jdeme kouknout, jestli odebíráš tento kanál. Tak, máš to 16 odběratelů. Kanály. Kanály. No, bohužel. Já se tam teda nevidím. Máš, odbíráš málo kanálů, ale já tam v tom nejsem. Takže bohužel si nesplnil podmínky. Takže jdeme dál. Kdo vyhraje? Čus. Tak ahoj, jdeme se na tebe kouknout. kanály. A jsem tady, takže to by bylo ty vyhráváš menší dron. Těmto dvou výhercům se ozvu do komentáře nebo na jejich kanál. Kdyby se mě je náhodou nepodařilo do týdne skontaktovat, tak budu losovat dál. Výhercům přeju spoustu a spoustu zábavy s těmito drony a hlavně ať neuletí, či nespadnou někam do vody. Tak to je pro dnešek vše, uvidíme se u dalších videí. Nákupům Činy zdar a já se s váma loučím ahoj!